Ahoj, zdraví vás King od 28. dílu ze série Days Barrington. Dneska je to opět solo Kinga, budu sám, pojedeme na výlet, pojedeme na klidný výlet, pojedeme na jeho východ mapy, to znamená úplně dolů do pravého rohu, s tím, že ten klidný výlet rozhodně nebude klidný výlet, jak jsem si myslel, tak se pojďte na to podívat. No a vyrazíme na výlet. Já mám u sebe, kdybych ještě mohl dát nějakou zbraň, vzal jsem si tu tundru 70. Nějaký vybavení základní, máme sebou teda i stan, ten je tady, máme spacák, stan vlastně je tady teďka pod tím, teda pod tím spacák, pod tím stanem. Ještě spoustu, to je můj nejoblíbenější batoh, to se mi strašně líbí, tady ta kombinace. A jinak minule jsem vůbec netušil tady o té baterce, na to jsem byl pak upozorněný, ještě když jsme skončili tu akci. A někam se vydáme dneska. A protože nevím kam, budu jenom tak prostě brouzat po mapě, tak vždycky vám, když se mi někde něco bude líbit, nebo když někde něco najdeme zajímavého, tak nebojte se, zavčasu dám vědět. Tak, vyrážíme na velký vejlet. Máme tu první akci, máme tady krešku, ale já nemám svůj... Ježišmarja. Já mám zbraň, kterou vůbec jsem nikdy nepoužíval, je to moje prvotina. Já jsem si ji spíš bral na lov. Tak se budeme muset podívat, co to umí nebo to neumí. To jsem hrozně zvědavej. Já jsem si nedal ani na rychlej přístup. Tak uvidíme. Co je, ty umíš vyskočit na to? Kam to lezeš, vole? Tak. Tam nikdo není? Tomu nevěřím. Tomu nevěřím. Jo, to je nabíjecí takhle, jo. První moje chybička se udělala, tak to jsem netušil, to jsem si měl odzkoušet. Haha, to je zajímavý. Ta optika není zrovna nejlepší řešení na tuhle vzdálenou. A další mutant. No, tak to bude zajímavý tohle. Já nemám nabito. Do prčic. A běžte mi do háje, hoši. No tak to bylo s odřenýma ušima teďka. Bych řekl. Ježišmarja. Ještě ne. Ještě počkej. Aj neblbni. Neblbni, kamaráde. Co je? To se děláš srandu. Potřebuju se ošetřit. Neserte mě, hoši.
Krvácím jak. První akce teda hodně zajímavá. Zmatek na zmatek, typická Kingovina, jen vymění zbraně. No, nebyl jsem připraven na to, že půjdu do váleční zóny. Ach jo. Naštěstí, jak se blbnu, naštěstí, jakž tak jsem to ustál. Říkám, to je, když člověk si vezme zbraň, s kterou nikdy nestřílel. Tak, ale vyzkoušet se musí všechno. Vůbec teďka nevím, kde jsou mrtvolky, tady je něco. Osmdesátky ty zrovna používám, ty se hoděj. No, jdu se podívat. Teď jsem se úplně ztratil. Já jsem taky kousek, auto mám tam a já jsem odsouval úplně na jinou stranu, než jsem si myslel. Tady. Já jsem totiž blbec měl běhnout do toho vrtulníku a byl svatý klid a pokoj, ale... Nebo na něj. Se tady do toho nejde dovnitř, tady se musí takhle nahoru. A jsou tady dva různý typy. Tam to je nějaká UH60, tam to nevím, co to je. No. VSDčko. No. Boty do džungle, optika další. Protichemická kukla, to už máme. Hadry protichemický. Granát nechci. A tady jsme zase u optik. A muniční bedna, tak pozor. No, vidíte to, tak to je hezký. To je moc pěkný tohle. Tak to se zadařilo. Ne, že ne. Paráda. Super. Takže to se podařilo. Kresy doplňovat nebudu, snad už nikde bojovat nebudu, nebo nebudu už nic takového dělat. Nechci se dostat do nějakého akčního módu, jedu na vejlet pro boha. Chci si zalovit po případě a ne být loven. No uvidíme, když se bude něco dít dál, tak nebojte se. Určitě vás o to nepřipravím, to v žádném případě. To vám ani nemůžu udělat. Tak máme tu první městečko, kde jsme ještě nebyli, zase Elmore. Já jenom nevím, já asi ho teďka procházet nebudu, protože tady nebude asi nic mimořádného a já nic ani nehledám. Nejsem tu kvůli lootu, jenom se kouknu, co tady je. Jak to tady vypadá. Ale určitě se sem ještě někdy vrátím to projít. V každém případě, milí obyvatelé, jsou tady. Spíš mě zajímají tady ty odbočky takový. A to jsou jenom k barákům. Asi jo, to tady je takový úzký, hodně z obou stran voda.
Dobře, beru na vědomí. Jo, jo, stůj. Já mám v plánu vlastně je tady dál takhle a podívat se, co, jak to tady vypadá úplně vlastně, to je úplně jihovýchodní cíp mapy, to znamená přesně pravý opak místa, nebo ne pravý opak, protože to by byl pravý opak, by byl jeho západní, ale je to spodní část, odkud my se spawnujeme. Takže další kousek tady. A jsou ty zajímavé ty skály. No, nebudu zatím tady vylejzat, nebudu to proskoumávat, uvidíme. Tak, moment, tady se kouknem, co to tady máme před sebou. Aha. Tady mezi tím nějaký barák. Do města tady je militarka, tady je taky nějaká militarka. Ale to, kvůli tomu tady nejsem, no to nejsem vybavený na militarky. To jenom se chci podívat, tady to je dobře zabarikádovaný. Byla dobrá kolona. Sakru, nedá se tady z některé ty volhy něco sundat. Mně furt chybí celá ta levá strana. No, už máme dveře u řidiče. To nejde, pozor, tady jsem si ani nevšiml, to si vezmu. Tak, ještě tady proběhnu, když už jsem tady, tak jenom taková rychlovka, malou sekírku sebou nemám. Mám jenom velkou. Takže tady ty dveře už máme, teď si tady nejde, co je tady? Metr, ten nechci. Tak tady bychom to měli. A tamhle vzadu je ještě jedna volha, nabídne mi něco nebo nenabídne. Tady jsem bral ty dveře, že jo, tak už asi tady těžko něco nabídne. Tak už mě chybí jenom přední kapota a zadní dveře. A my se koukneme do toho městečka. Tak jsme tady u té malé militarky. Máme tady zombíky. Já si trošku couvnu. Máme snajperku nebo loveckou teda s tím. Tak nemusíme střílet úplně. No, teďka se teda ukáže. Teď už vím, co mám za zbraň. Jak funguje. Prdele, tak takhle ne, ale. Co se taky chce trefovat? Sakru. A už jsme se u toho, co jsme nechtěli, nabíj si. Ještě normální zombíci do toho, to pěkně zkomplikoval.
takhle to dopadá, když máte zbraň, která není efektivní na jednu ránu. Pěkně zkomplikoval, ale nevadí. No prdele, pardon. Hlavně neotevřít. Ty jo, já jsem nepřebyl. Jak to, že mi to furt otvíráte oči? Nechci, abyste to otvírali. Kam můžu utíct tady? Tady můžu utíct. Já už krvácím dokonce. Jdeme do kostela se schovat. Musím si to tady přebít. To jsou zmatky na zmatky. Když se ošetříme. No tak. No, to je hezký to. No, to jsou přesně, teď nemám to, protože do kostela nejdou pachovci. Jdou, ale... Si to tady nějak svolá na sebe moc. Ale do prči, že se tady vzal policajte. Snad to není pravda. Já vím, že krvácím, ale já potřebuji si nabít tu pistoli. Tak pojď. Kamaráde, ty se dostal do pěkných problémů, jenom já už nemám u vás. No ještě to, ještě aby... No tak to je hezký, tak to zase pozor, pr. Ha. Mám krev naštěstí. Tak to bude začíná zajímavý tohle to. To jsem se dostal do situace, do jaký jsem nechtěl. Jedna blbá militárka a blbá zbraň. Tak to bychom měli. Já se musím opravit ty hadry, než... Jo... Tak vážení přátelé, na tohle jsem se nevybavil, na takovýhle zážitky. Haha! Ne, ale to je super. To jsem se zase dostal do situace, co je? Ale to nechci. To je všechno dobrý. No nic, zkusíme to ještě, nezdáváme to, to zase ne. Když situace je vážná, nikoli však zoufalá. To by byla jedna a teďka si dáme, jo, pistolku si přebijem. Dobrý, škoda, že... Jo, aha, co blbnu.
Ne, to si pak až nabiju. Teď potřebuju tohle dobít. Od začátku blbě takticky nezvládnutý, to je celý problém. Jenom blbě prostě ta opatrnost nade vše. Je to nesmysl, je to kravina. V žádném případě tohle nedělat. Teď se budu modlit, aby tady byly někde obvazy. Proč nejde otevřít? Nebo aspoň jeden od vás, to jsem nepočítal, že budu mít takovou spotřebu. Byl moc hezký teďka. Tak jdeme sem, já si vezmu do ruky pistoli, když ta pistola ty vojenský je o ničem, ale v té budově lepší než dlouhá zbraň. Megafonek. No to vezmu nějaký zásobník, uvidíme, co tady najdem. Boty nechci. Protichemickou kuklu nechci. Já jsem teda ještě doteďka nenašel ty boty, že? Ty už sice nepotřebujeme, ale ani jsem... Tyjo, do prčic, ani jsem tam nic takového nikdy neviděl. No, to je opravdu mini militárka. Málem jsem tady, to potřebuji elektrikářskou sadu, výborně. Málem jsem tady zhebnul. Ještě neříkej hop, ještě jsi nepřeskočil. Krabička nábojů. 45. Nějaký granát zatím nechci, ale dobrý, co je tohle? Když už jsem tady, tak si vezmu. Já musím vlastně počítat s tím, že mám malý batoh, teďka mě to nedošlo. Že nejsem na to, na lutovačce. Blbec. Vezeská kukla, to pak vyhážu ty zásobníky, tam si vezmu náboje z toho. Ta 40 těch je tady požehnaně. Dýmový granát nechci. Tady něco bude. Aspoň se koukneme. Uděláme si tady vyhlídku. Já nahoru nepolezu. Já opravdu nic konkrétního teďka nehledám. To se spíš, když už jsem byl tady, jak jsem se chtěl podívat. Taktická přilba. To můžu vzít. SG5 nechci, to nechci. OK, tak ještě tenhle jeden barák. Slyším někde zombajze. Maskovací síť, tu mi ale potřebujeme do prčic. A já ji nepoberu, co? Tak počkat. Maskovací síť určitě chceme, to vím, že jo. Nepotřebuji když tak tu tornu, tohle taky nepotřebuji, to jsem sebral. Tohle taky ne. Musím tady trošku to uspořádat nějakým, no moc inteligentním způsobem jsem to neuspořádal, ale furt lepší, než to bylo. Dalekohled, jsi nepoškozený. Opotřebený, to mám taky. Granát nechci. A tady nechci, co nás tady čeká, nemine. Ven. Už se tady objevili zombíci. Aha, tak po.
Zkusím takhle. Jo, to bude na blízko lepší rozhodně. Ježišmarja, já minul. On se zastavil. Nečekaně. Víš co, kamaráde? Kde seš? Kde je? Kam šel? Já jsem ho přece netrefil. Zbaběle utek před mým výstřelem. A on neutek, to tadyhle. Hořky, dobře, do té střelby. Už, no to trvalo. No. A jdeme do pryč. Když tam je spousta mrtvých zombíků, že jo? Jestli tam ještě jsou. No zkusím to, když tak tu ušetřit, tam jenom doběhnu. Nebo já si přijedu blíž s autem. Abych to tady, když tak můžu ujet vždycky. Jsem tam chumel, jsem asi zaběhl v ulici dál, že... Otázka je, jestli už nezmizel. Ale já si vůbec nepamatuju. Kde? A tady to potřebuji. Protože nemám obvazy, tak to je úplně ideální. Ještě jsem se rozhodl tady takhle projet. Objedu dokola. Jestli někde najdu tu hromadu těch mrtvol. Si blbec měl vzít pistoli, žnu a takhle na vejlet s tlumičem. Ježišmada. Tady je Chemik Brothers, kde se tady vzal, zase ta sprinterka. Nechte mě vystoupit, klidu. Jo, ta skočila pod auto sama. Kde je ten Chemik? Dejte mi svátek. Takhle nachystám, abych mohl ujet. Řekl, že tady bude takový dobrodružství. Tady by měla aspoň fungovat pistole na tyhle ty. No, proč jsem si to středisko? V obvaz by se mi docela hodil. To teda musím přiznat, že bez mučení, že s takovou spotřebou jsem... Hajte se, tetracyklin, ten taky, to neodmítnu. Ta tetracyklina taky kecám. No, ten živočišný uhlí, tě. Taký případ pro Exota. A mě tam byla ta ledvinka, já jsem si jenom říkal, je tam v ní něco, není stejně. Jeden obvaz bych uvítal. Plynová maska, no ten filtr. Já to brát nebudu. Já fakt potřebuji jenom ten obvaz. Kukla, další mask, ten filtr. No, já bych mohl něco vyhodit do auta, že jo, eventuálně. Ale mě teďka ten... Zase tablety...
Já to jako na potvoru opasné. Příště si to střelím, jich máme tolik na bejsce a já jsem takovej vůl, že si to nejsem schopný ani použít. Jo, zase to. Já jsem tady tetracyklinový, tady by mohl být obas. Jo! Tak to jo. Tak to jo. To beru. Ježkovi oči. Tak teď jsem docela v klídku. Ale ještě asi vezmu ty filtry, teda, protože ty budeme ještě potřebovat. Proto ta spotřeba tady asi bude velká. Tak co nahážem? Tu maskovačku 100%, tu musíme, ta přilba ta taky není špatná, ta taktická sekírka, tu si pak opravím, já jsem mám velkou, ale to si, jo, hezky, optika skoro zničená, jo. Tak to se teda moc nepovedlo. A tady nemám sadu opravářskou, ale já vím, že jsem sebral jednu. Ale já bych přísahal. Já mám zavřený kaloty, nebo co jo, v kalotech mám, jasně. Výborně. A to je jako nová. A já jsem zkoušel, zajímavý, že optika jde, ale nešel mě daleko. No daleko, ale tím prostě nejde. Beru na vědomí. Tohle můžu vyhodit. Tohle můžu zatím, myslím, do auta teda. Abych si nezabíral zbytečně sloty. Tohle všechno máme sebou, u sebe. A vezmeme to jako náhradní. A jdu si pro ty filtry, ať odsud vypadne. Vůbec se mi to tady nelíbí, tohle městečko. Tady mi teda dali pěkný pokouř. Ale říkám, to bylo úplně z mý strany blbě zahraný. Já jsem se možná mohl někam zaběhnout do vody a byl svatý klid a pokoj. A nebo jsem měl běhnout do těch kasáren, do nějaký a tam to dělat přes ty dveře a nenechat si tam naběhnout půlku vesnice, že jo, k sobě. Nebo půlku města. Nebyl ten druhý, já jsem to úplně zapomněl, že to tady je. Pardon. Je to naprosto svatá pravda, co jsem teďka řekl. Vůbec nekecám. Potvrzeno z nejvyšších míst. Ah. No, teďka už budu muset za chvíli končit, tam jsem se sekl. Přerušit dneska to, takže si někam pojedem zapíchnout. Tamhle z druhé strany je potom další militárka, ale říkám, to máme teďka odzkoušený, že opravdu jinak a lépe příště. Ale já už teďka nemám čas. Vypálený městečko zase nějaký, nebo vesnička, nebo osada, spíš to jsou takový osady. No a tady nám končí 28. díl s tím, že z původního záměru, že to bude klidný díl plný lovu a rybolovu, se nakonec stala úplná bláznivina a přestřelka. Já jsem už svoji akci jsem komentoval během toho provádění, tam bylo řečeno všechno, takže já už to tady na závěr nebudu komentovat, nebudu se k tomu vyjadřovat. Co se týče příštího dílu, netuším, co bude. Já se teďka budu muset s největší pravděpodobností vrátit zpátky na základnu, protože večer hrajeme ještě s Gusem, takže asi bude chtít něco podniknout a já jsem teďka hodně daleko, takže budu to muset to udělat mimo střih a uvidíme, co bude příští díl, co Gus zase vymyslí. Takže pro dnešek je to úplně všechno, já vám všem moc děkuju za sledování a mějte se krásně. King se s váma loučí. Čau, čau.